Takže dobrý den, jsme v Uherském Hradišti, tady můžeme vidět. Takže dneska proč se to na mě nekouká? Dneska vystupujeme samojistě, jak můžete vidět. Zatoč, natoč. Famózní. A dneska tady mám zajímavého hosta, je to Lucie Němčická. Zdravím. Takže já se klasicky zeptám, jak se vám dnes daří? Dnes jsem musela bohužel stávat o 7:30 ráno, takže spánková hodnota to budu muset navýšit, musím jít spát brzy. Jinak v celku je krásně, takže krásný den. Já jsem také. Očekáváme krásný den. Jo, můžeme vidět, že je velice slunečno. Jsem velice nadšená z toho, úplně se těším na jaro. A vy? Hlavně to někam nedávejte. A vy? Těšíte se na jaro, na léto? Jsem nadšená, jo. Teď budou prázdniny. Teď budou prázdniny. A máte nějaké plány? Jít vystupovat na Pálenici v Kunovicích, takže doražte v 16:00 Handrlák. Ano, samojistě. Takže já si myslím, že tady bude už konec a mějte se fanfárově.